tak stále vychází alba, což je pozitivní. Mm-hmm. Stále jsou interpreti, kteří to nevzdávají. Jeden z takových je Adam Lambert, který vydává své čtvrté solové album Velvet. Všichni si ho především pamatují ze spolupráce s britskou rockovou legendární kapelou Queen, s kterou odjel tuším dvě turné. Mm-hmm. A vlastně víceméně všechny recenze, které jsem četl, tak byly víceméně pozitivní. On se to podle mě zhostil celkem dobře. Ale proč si ho vlastně k Queeni vybrali? Tak to bylo proto, že on se vlastně dostal do finále, skončil tuším druhý v jedné velké americké talentové soutěži. No a tam natolik zapůsobili, se ho pak vybrali Queeni, ale on samozřejmě celou dobu, paralelně s tím, že samozřejmě hrál a vystupoval s Queenama, tak má svoji solovou kariéru. No a nyní vydává čtvrté solové album a zase, jako ještě se o tom dneska budeme bavit, začíná šahat do těch 80. let. Je to zase spojení toho diska soulu s funkem a s rockem. A podle mě se na této desce jako kdyby nejvíc přiblížil těm fanouškům Queenu, protože předtím tam byl taky rock, pop, to, ale bylo to hodně současné, zatímco teďka zase zachází prostě do těch 80. No, takže není jediný, ta basička, funky basička se vrací. No, ano, funky kytara se vrací a já si myslím, že mu to vlastně sluší úplně nejvíc, jako doposavať, co dělal. Takže u mě dobrý, protože 80. jsou moje mládí, takže já teďka vlastně jsem úplně spokojený. Když říkáš, že dobrý i u recenzentů, tak možná i to značí, že téhle desky bychom si měli všímat.